Běžíme se k vrcholu všeho. Za tím pojedem. Tady teda mordoně, jak poulujeme strany. A poletíme dobře, bo? Naschle, ty pičo, no. Tak to je dobrý, máte s náhodou. Brzděte! Trošku přibrzdíme jednu na to. Jak si chce důle brzděte, co to tu je? A to mám. Prudka zatáčka. Tak, ty vole, zázel. Docela vrtá, ty mají přijímat hlavně. Ty pičo, tak to jsou přetížení, kurva. Já nevím, moc. Jakože husté, vole. Ty je dobrá palma. Já jsem to vůbec. Takže já taky, ale potom ne. Tohle už letí, kurva, ten bude zmrzlý jak. Vozíky do depa. Ne, musel to jde. Už letí palbu, Ferrari. Tady to pěkně napiču ty pásky, já jsem se o to úplně jebl. Já jsem to rukou rozhodl. Hej. Jste, že jo? Jedem na další pičo, ale musím si schovat ruce do rukávu.